V dnešním videonávodu mám pro vás připravený svetřík s kapucí. Je pletený hráškovým vzorem s pružnými lemy a kapucka je pletená jen hladce. Na svetřík jsem použila vlnu standard barvu žlutou. Další videonávod budou kalhotky s kšandami, barva modrá. Svetřík je pletený celý v celku, jenom kapucka je tady uprostřed sešitá. Nahodíme si 47 ok. Vlnou, kterou budeme plést svetřík, máme na ukazováčku a pomocnou vlnu na palci. Klasickým způsobem si nabereme 47 ok. Mám nabráno 47 ok. A teď si upletu dvě řady jen hladce. Krajové oko sejmu a pletu do konce řady hladce. Jen poslední krajové oko upletu obratce. Druhá řada bude taky hladce. Teď si odpočítám oka a zavěsím markery. 2, 4, 6, 8, 10. A na jedenácté oko zavěsím marker. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět a na šesté zavěsím marker. Teď 13 ok na zadní díl. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. A na 14. oko si zavěsím marker. Dva, čtyři, pět. Na šesté zavěsím marker. A mělo by mi zbýt 10 ok. 2, 4, 6, 8, 10. Krajové oko sejmu a pletu dalších 5 ok hladce. Dále pletu hráškovým vzorkem, to je oko hladce a oko obratce. Hladce, obratce, hladce, obratce. Tady nahodím od sebe a upletu oko obratce. Teď nahodím směrem k sobě a pletu zase hráškovým vzorem hladce, obratce, hladce, obratce, hladce. Znovu nahodím od sebe, upletu obratce,
nahodím směrem k sobě a pletu hráškovým vzorem. Hladce, obrace, hladce, obrace, hladce, obrace, hladce, obrace, hladce, obrace, hladce, obrace, hladce. Znovu nahodím směrem od sebe, upletu obrace, nahodím směrem k sobě a pletu hráškovým vzorem. Hladce, obrace, hladce, obrace, hladce. Znovu nahodím směrem od sebe a upletu obrace. Nahodím směrem k sobě a pletu hráškovým vzorem. Hladce, obrace, hladce. 4, 6. Obrace. A 6 ok. 5 oček upletu hladce. 1, 2, 3, 4, 5. A krajové oko pletu vždycky obrace. Další řada. Krajové oko sejmu. A dalších 5 upletu hladce. 2, 3, 4, 5. A teď budu plést po vzorku, to znamená budu plést, jak se mi oka jeví. Nad hladce upletu hladce a nad obratce obratce. Tady máme první nahození a to upleteme takovým způsobem s náklonem vpravo. Hladce. Druhé nahození upleteme s náklonem vlevo. A pokračujeme, jak se oka jeví. Obratce, hladce. Obratce, hladce. Obratce. První nahození s náklonem vpravo, hladce, a druhé nahození s náklonem vlevo, hladce, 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 hladce. Náklon vpravo, hladce, a náklon vlevo. Náklon vpravo, náklon vlevo. Zbývajících 5 ok hladce.
a krajové oko vždycky obrace. V další řadě už budeme oka střídat. Krajové oko sejmu, pět oček upletu hladce, 1, 2, 3, 4, 5. A pokračuju hráškovým vzorem. To znamená, nad okem hladce upletu obratce a nad obratce hladce. Nahodím od sebe, pletu obratce, nahodím k sobě a pletu hladce, obratce, hladce, obratce. Obratce, hladce, nahodím od sebe, obratce, nahodím k sobě, hladce, obratce, nahodím od sebe, obratce, nahodím k sobě, hladce, jsem nějak spletl, nahodím sobě a hladce. Nahodím od sebe obratce, nahodím k sobě hladce. Dva, čtyři, šest, obratce, hladce. 1, 2, 3, 4, 5 hladce a krajové oko obratce. Krajové oko sejmu. Pět ok upletu hladce, 2, 3, 4, 5. V
teď budu plást zase, jak se oka jeví, to znamená nad obratce, obratce a nad hladce, hladce. Nahození úplatu s náklonem vpravo a druhé nahození s náklonem vlevo. Náklon vpravo, hladce, náklon vlevo. Náklon vpravo a náklon vlevo. Čtvrtá řada, krajové oko sejmu. Pět ok uplatu hladce, dvě, tři, čtyři, pět a platu hráškový vzor, takže zase oka střídám, obratce, hladce, obratce, hladce. Tak tady jsem zase u raglánu. Upletu hladce. Nahodím od sebe. Obratce. Nahodím k sobě. Hladce. Pletu rukáv hráškem. Nahodím od sebe uplatu obratce, nahodím k sobě hladce, a zadní díl zase pletu hráškovým vzorem. A zadní díl zase pletu hráškovým vzorem. Nahodím od sebe obratce, nahodím k sobě hladce a pokračuju rukáv hráškovým vzorem.
uraglánu zase pletu hladce, nahodím od sebe, obracem, nahodím k sobě, hladce. Pět ok hladce. A krajové oko obrace. Krajové oko sejmu, pět ok upletu hladce. A dále pletu, jak se oka jeví. Nad hladce, hladce a nad obratce, obratce. Náklon vpravo. Vlevo. Tak a pletu až do konce řady stejně. V další řadě si vypleteme dírku. Pro holčičku vyplétáme z kraje řady a pro chlapce na konci řady. Na konci řady sejmu, pletu pět ok hladce. A střídám hráškový vzor. To znamená nad hladce pletu obratce. Nad obratce, hladce. Došla jsem do raglánu, upletu hladce, od sebe, obratce, k sobě, hladce, rukáv, hráškový vzor. Zase jsem došla k raglánu. Od sebe, obratce, k sobě, hladce. Zadní díl hráškovým vzorem. Tady už jsem zase v raglánu. Takže
takže od sebe, obrat se k sobě, hladce, ruka v hráškovým vzorem, od sebe, obrat se k sobě, hladce, teď upletu hladce, dvě oka spletu hladce, nahodím a upletu hladce, krajové oko obrace. Jedna, dvě, i nahozené pletu hladce, aby se nám udělala dírečka. Čtyři, pět, dva, čtyři, šest. No a tady pletu v této řadě zase, jak se oka jeví. To znamená nad obratce, obratce a nad hladce, hladce. Raglan zase s náklonem vpravo a s náklonem vlevo. Náklon vpravo, hladce a náklon vlevo. A tak pokračuju až do konce řady. Teď budu pokračovat stejným způsobem do té doby, dokud tady na zadním díle nebudu mít 43 ok. Přední díl, rukáv, zadní díl, rukáv. Přední díl. Ani. Rovnoměrně si ještě vypletu dvě dírečky na knoflíky. Mám upleteno, na zadním díle mám 43 ok. Teď si musím díly spojit. Šest ok z lemu si přesunu na pomocnou jehlici. Šest ok lemu jsem si přesunula na pomocnou jehlici. Teď už budu plést po kruhu. A teď už budeme plést po kruhu. Nejprve si jedno oko nahodím. A spletu vždycky dvě oka dohromady.
6. A pokračuju do raglánu. V lícové straně oka střídám. Nad hladce obratce a nad obratce hladce. Obratce, pletu, obratce. Oka rukávu si naberu na pomocnou jehlici, nit nebo špendlík. Teď si spojíme přední díl se zadním. Pokračuju pořád střídáním hráškového vzoru. Tady jsem skončila obratce. Tak tady bude hladce. A tak to budu pokračovat až k dalšímu rukávku. Také oka druhého rukávku naberu na pomocný špendlík. Nahozené oko upleteme, tady mi vychází hladce, takže ho spleteme, hladce. A teď by nám měl hráškový vzor vycházet. Obratce, hladce, obratce, hladce,
obratce, hladce, obratce. A hladce, takže to vychází. Dále budu pokračovat tak, že tahle oka už plést nebudu, jenom je prostě sejmu na druhou jehlici. Až k rukávku. Aby byl přechod úplně nenápadný, tak si tady na předním díle ukončím. Kousek si nechám na zapošití. Tak si tady na předním díle práci ukončím. Pokračovat budu na zadním díle. A hráškovým vzorem pokračuju od zadního dílu. Pokračuju na předním díle. Tak jsem zase na zadním díle a teď už budu pokračovat v kruhových řadách hráškovým vzorem. Pokračuju hráškovým vzorem do potřebné délky svetříku. Tady střídám zrovna oka, to znamená, že nad obratce bude hladce, ale už ho nepletu tímto způsobem, ale tímto. Obratce pletu takto a hladce takovým způsobem. Tak to pletu hráškovým vzorem v kruhových řadách do potřebné výšky svetříku. Pokračovat budu kapucí. Naberu si takovým způsobem 46 ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12. A takovým způsobem si až do konce průkrčníku naberu všech 46 oček. Všech 46 oček v průkrčníku mám nabráno, vypárám pomocnou vlnu. Mám nabráno a vypáráno. Tady mi zbyl kousek vlny, tak s ním upletu prvních pár oček a tuto řadu budu plést hladce až do konce. Tady je to
nějaké spadené. Tady taky. Tak prvních pár oček si upletu z toho zbytečku, co mi tady zbylo. Tady už načnu novou. A pletu až do konce řady hladce. Druhou řadu klapouce pleteme taky hladce s tím, že první oko sejmu a pletu až do konce řady hladce, jen poslední krajové oko upletu obratce. A poslední krajové obratce. Ve třetí řadě si označíme polovinu oček, to znamená 23 a 23 z druhé strany. Tady budeme přidávat, mělo by to vyjít přímo nad raglánem, a to by bylo 2, 4, 6, 8 oček. Od markeru 2, 4, 6, 8 oček. Osm oček od markeru na jednu stranu a 8 oček od markeru na druhou stranu. 2, 4, 6, 8. Tady to prostřední si můžu vyndat. Dám si ho tady jako značku, že to je první řada. A budu pokračovat zase hladce s přidáváním oček. První oko sejmu. První oko sejmu a pletu hladce. Jedno očko před markerem nepletu, ale nahazuju směrem na sebe
hladce. Marker si přesunu. Jedno očko pletu a nahazuju směrem od sebe. A pletu hladce k druhému markru. Tak tady to zopakuju. Jedno očko před markrem. To znamená, nahodím směrem k sobě. Pletu hladce. Marker přesunu. Pletu hladce a nahodím směrem od sebe. Dopletu řadu hladce. Poslední krajové oko pletu obratce. Pletu čtvrtou řadu kapuce krajové oko sejmu a pletu hladce až do nahozeného očka. Tohle pletu obyčejně za zadní nitku s náklonem vlevo. Hladce. Hladce. A tohle nahození pletu s náklonem vpravo. První nahozené očko upletu za zadní nitku s náklonem vlevo, hladce, druhé nahození upletu tady za přední nitku s náklonem vpravo. A dopletu do konce řady hladce. Poslední krajové oko pletu obratce. Pátá řada kapuce krajové oko sejmu a pletu hladce až k markru. Jedno oko před markrem zase nechám a nahodím směrem k sobě. Hladce. Hladce. A nahodím směrem od sebe. Hladce. Pletu hladce k markru.
Zase mám jedno očko před markrem a nahodím na sebe, pletu hladce. Nahodím směrem od sebe. Dopletu řadu hladce do konce. Jen poslední krajové oko pletu vždycky obratce. Tak mám tady druhé nahození. Celkem budu nahazovat 8krát. Krajové oko sejmu a pletu hladce k nahozenému očku. Nahozené očko upletu s náklonem vlevo. Druhé nahozené očko upletu s náklonem vpravo. A pletu hladce. Nahozené s náklonem vlevo. A další s náklonem vpravo. Do konce řady pletu hladce. Poslední krajové oko pletu obratce. Tímto způsobem budu pokračovat. Až budu mít 8 nahození. To znamená, že to bude celkem 16 řad. V 8 řadách přidáno po 4 nahozeních, dohromady to dělalo 16 řad. Nabrala jsem 46 oček a teď mám na jehlicích 78 oček. Kapucku si můžu rozdělit na půl. A teď budu plést do celkové výšky kapuce jen hladce, bez přidávání, bez ujímání, do výšky 19 cm. Krajové oko sejmu a poslední krajové oko upletu obratce. Jinak pletu pořád hladce, bez nahazování, bez ujímání. Kapuci mám upletenou, pletla jsem do výšky 19 cm. Nahoře se kapuca sešije k sobě. Tady jsem už přišila i knoflíčky a upletla jeden rukáv. Rukávky pletu do výšky 10 cm. A pružný lem potom do výšky 7 cm.
Teď si naberu odložená očka druhého rukávu. Mám nabráno. A teď si z každé strany ještě naberu jedno očko, aby se mi tady netvořila dírka. Tak. A budu pokračovat hráškovým vzorem do výšky 10 cm od průramku. Tady budu oka střídat, to znamená nad hladce obratce, tak mi to vychází nad obratce hladce. Takže tady mám obratce, tady budu plést, takže začínám obratce. Na přidaném oku začínám obratce. Tak mi to vychází. Teď budu pokračovat hráškovým vzorem. To znamená, že tady budu oka plést, jak se mi jeví. A v další řadě zase budu střídat. A tímto způsobem pokračuju až do výšky 10 cm od průramku. Následně budu u pružného lemu ubírat 4 oka na každé straně. Mám upletených 10 cm rukávku a teď budu dělat pružný lem. Na každé jehlici mám 18 oček a budu ubírat tak, uberu tak, aby na každé mi zbylo 14. Dělám to takovým způsobem. První oko obratce, hladce. Teď si tady tyhle 3 očka převrátím. Vrátím je zpět. Všechny 3 spletu obratce. Hladce. Obratce. Hladce. Obratce. Hladce. Obratce. Hladce. Zase si tady ty 3 převrátím. Spletu obratce. Obratce. Hladce. Obratce. Hladce.
pokračuju obratce, hladce. Tři další očka si převrátím. Vrátím zpět. A spletu obratce. Hladce. Obratce. Hladce. Obratce. Hladce. Obratce. Hladce. Tři si obrátím. Tři oka si převrátím, vrátím zpět na levou jehlici a spletu obratce. Hladce. Obratce. Hladce. Teď mi na každé jehlici zbylo 14 oček. Tak to budu plést pružným vzorem do výšky 7 cm. Pružným vzorem. To znamená oko hladce, oko obratce. A pletu tak, jak se oka jeví. Nad hladce, hladce, nad obratce, obratce. Pletu do výšky 7 cm. Mám upleteno 7 cm pružného lemu a rukávek můžu zakončit. Zakončuji vždycky jenom z hladkých oček. Obvyklým způsobem. Takovým způsobem zakončím. Svetřík máme hotový. Na kapuci můžeme připlést ouška nebo přišít bambulku, pompon.